pořád se snažíte směšovat zhruba tři věci. Ta první je podepsání smlouvy, ta druhá je ratifikační proces a to třetí je ratifikace. Já neumím odhadnout, a to nemůže podle mě nikdo v žádné zemi, odhadnout, jak dopadne ratifikace. My jsme teď ve fázi, kdy se rozhodujeme, jak a kdy bude pokračovat vlastní ratifikační proces a já se neodvažu odhadovat, jakým způsobem dopadne. To po mně je něco, co nejsem schopen ovlivnit. And now two treaties have been rejected in three West European countries, and yet, subliminally, it is given to understand that somehow enlargement is to blame. Some people seem to think that whatever goes on, goes wrong in the EU, enlargement is to blame. And we don't agree. We think we have reinvigorated the Union, we have enlarged the size of the market. Dziękuję, panie ministrze. Dziękujemy.